intelektuálů je na to dostatečný, že se nechá občany nominovat na prezidenta. Já se ptám proto, protože já jsem oslovila 4 lidí, kterých si vážím, nebudu jim jmenovat. Byla to spisovatelka, byla to filmařka, byl to vědec a byl to herec a kouzelník, takhle to řeknu. A všichni mi odpověděli naprosto stejným způsobem, že se cítí být jako pomírování něčím úplně jiným. Takže já už nevěřím tomu, že by někdo prostě byl ochotný se nechat pomírovat, až zase zůstaneme odkázáni na ty, které nám pošlou červený, modrý, bílý, oranžový a zelený. Děkuji. Já myslím, že normální člověk nechce být prezidentem. Ale poznání té nudnosti může dojít zkušenostmi nebo svou prací, o co se snažil a zjistil, že vlastně si zavinil tím, že vzbudil důvěru lidí, zavinil si pocit povinnosti, to může být. Však mě napadlo, že i proto Kristus umřel. Že oni očekali, že bude spasitel, však on by to normálně nechtěl, však ještě nám na posteli Pána Boha prosil, proč. No, podívejte se. Bude se to těžko hledat, a když se najde, že je poctivý a schopný, tak už to prostě bude jenom nejvyšší státní úředník. Musíme se vzdát se být jakýchsi vztahů a očekávání od našich prezidentů. Prostě je štěstí na poště, je tam dobrý poštmistr, a když bude schopný prezident, nakonec víte, já vám řeknu, že ten Klaus toho prezidenta stejně hraje dobře. Nevím, kdo by chtěl, kdyby to byl tak ješitný a cihánostivý člověk, což před takovým nás svůj baruje, no, nevím. Nemám na to jinou odpověď. Co máš v plánu? Na co se těšit? Teď jsem já s posadníkem dojaté k té knize rozhovoru, co se mnou dělal posadník. A je to po 10 letech a on se mě ptal, co všechno se změnilo a já jsem mu odpovídala, že mám ráda stáří, že nemusím nic dělat, co nemusí, můžu si chodit tam, co a lepšně můžu taky, ale čtu si, co chci, nemusím poslouchat lidi, kteří nemusím být v kolektivu, který těžko se s ním třeba pracuje a můžu být na zahradě, co nejdýl chci, jako a no, je to krásný, nebýt toho, že to zdraví už není. Dokud člověk může chodit, tak je výborný. Tak to je výborný, jak se může chodit. Jak se špatně chodí, už nemůžete jít tak po výstavách a po koncertech. A to už je horší. Už posedáváte od lavečky k lavečce. A ještě když mu natupovat, tak se zastaví u výrok a před stírám, že se dívám do výrobu, zatím odpočívám, protože dál nemůžu. Takže já myslím, že dělám dost, že se starám o vaci, tak to není.